Třikrát a naschle. Počkejte! Já nejsem vrchní. Prosím vás, věřte tam dovnitř a zaplaťte to tam. Moment, moment. Vrchní pravdu povolání, pane. Já jsem majer. Tak pane majere. Já piju a vy pracujete. Takže musíte uženit. Jo? Musím koupit něco sladkého. No, to máš pravdu. Něco si kup. Tady máš kapesny a nezlob. Když seš přičený, či já ne, já zapomeň, jak ti dlouho znám. Láska hledečí, hledič může zmizelná, mě neví kam. Je to mírné po uspáčí, když se vrátí spolku tyš. Rum, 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 braků vtah. Rum, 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 rum. Je blesk. No, no. Šmona jsou, Finly známe jsou. Jsem to čarodějč už, hoč. My jsme pěci, mám to hrané na hry, máš to nebude žít. Ha, nikdy. To uvidíš. To jsou fóry, já jsem daná a on si mě další prý chce vzít. No, a kdo? Tohle jsou nemilovaná z Hollywoodu, kdo od nás jít. Co to je? Já skrotím tvojí píchu, už si chystej čistej pláč. Rum, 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 raků v tách. Rum, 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 raků v tách. A, a, a. Rum, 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 barak je blesk. No, no. Ah, jen počkej. Dáme svou, findy známe svou. Žijící čůjci a ty žijí šťastně. I'm just looking.